Takže zdarec lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si, Lukáši, a dneska si zahrajeme hru Pixel Gun 3D. Já už jsem trošku začal, ale došel jsem jenom k Forestu a tam mě zabíjeli Slendermani. Ten boss mě zabil, ten Slendermani boss, takže začneme od začátku s farmou. Farm near Sandbox Bloxico. 450. Takže tam budou zombíci, to je jasný. To je jasný. Co by se k Pixel Gunu hodilo nejlíp. No tam je, kdo to zná, tak tam jsou i multiplayerový boje, takže bych si taky mohl někdy zahrát multiplayerový boj. Ale já mám teď už dobrý zbraně, že jo, protože už jsem začal. Jsem si vzal nejlepší, co jsem měl. Máme psa, takže nemusíme vlastně vůbec nic dělat, ale je budu střílet. S nožem zabijím, když přijdu k zombíkovi ze zadu třeba. Ale zombík se hned otočí, že jo? Tury já jsem a tury tam. Se omlouvám. Já se omlouvám za ty skřeky hrozný, protože já jsem na lyžáku na chatě, i když je středa. A jsem tady s Lukášem a s Markem. Marek měl kanál, ale už ho nemá, bohužel. Asi jsem mám takovou. Ani hrozný. No dobrý, to zabil. Já to udělám takhle, já si teď nebudu brát ty novější zbraně, ale budu si brát ty, které získáme v každém, které získáme v každém, vlastně v každém tom levelu. Takže teď jsme dostali novou zbraň, už automat, teď budeme v kostele. Jo, takže teď jsme to trošku podělali. Protože jsme teď, já jsem si nedal armory. To nevadí. Co kameruješ? Kluci tady řvou z okna na lyžaře a to je docela sranda. A dneska ráno jsem hrál, protože jsem byl brzo vzhůru. Jsme šli lyžovat. A můžeš mi přestat kašlat do videa? Ne. To je teplo už sám, jo? Jedu něco. A dneska ráno řvali na lyžaře. A ten lyžař šel normálně asi na chodbu do chaty. Ale nech mě. Šel na chodbu do chaty. A asi hledal toho, kdo řval, ale nějak se nedohledal. My jsme neměli problém se Samem, protože my jsme tady byli, Sam byl u mě na posteli a koukali jsme na videa. A oni dělali, že spějí, protože kluci, že jo, dělali ty skřeky. Takže lyžaři, když se jestli se koukáš teď na toto video, tak chci, aby si věděl, že Marek a Lukáš na tebe křičeli, jo? Bompary. Dělám reklamu. Takže ještě máme 4 zombíky. Nebo ne zombíky, spíš šery. Tohle zbraně je dobrá. To se mi líbí. Teď toho bosse. Toho si prosím nevšímejte, ano, protože on to dělá z postelí. To dělá z postelí, takže to ono. Takže tady večer docela rušno. A jdeme na bosáka. Což je
Ne, než sem přijde, tak je mrtvej. Tohle je druhá zbraní, kterou si teď vezmeme. Collect, 5 expů. Kurva. Se neříká, kurva. Hatch. To je Magic? Ne. To je Bolt. Jo, dobře, takže tady tu zbraň už máme, to je to, co jsme teď vyhráli, pokud se nepletu. Jo, to je to, co jsme vyhráli. Vezmeme si AK Mini. Easy. Tady to je Army Rifle. Special máme. Nech tam, přesně tam ukazovat prostředníček ke mně do videa. Tady to je Heavy Machine Gun. Top Seller. Co je tady to zbraní, že to je Top Seller? Solar Ray. Já si těším, že dostaneme ze sniperek nějakou zbraň za ty zombíky. A tenhle. Čili armony jsme řekli a co si vezmu. Tady to jsme teď vyhráli, tady s tím jsme nebojovali. Teď prosím tě. A no to je všechno, takže ještě něco. Míl. Tady tu už máme, kdybyste nevěděli, jo, to je jenom můžeme to nějak equipit, ale tady to se mi líbí hrozně. Dává docela silnou damage. Simulate zombie invasion. Evacuation plan. I shall go to the city. Yeah. Now I can go to the city. Jo, tady to se mi líbí, to je město. Tady to se mi hodně líbí. Tam mám takovou taktiku, že si vylezu na tank a zůstanu tam prostě. Tady na tenhle. Ale počkej. Já musím skočit tady odsud. Počkej. Aha, počkej, já stačí takhle. Myslím, že budu muset skákat zase přes to policejní auto. Nemohlo jim to napadnout, že nemusím skákat přes to policejní auto. Hele, tady. Mazejte. Takže teď jsme zabili 2 ptáky. Se fakt omlouvám, ale s těmahle fakt nikdy nejde natáčet. A navíc, já jsem zkoušel asi 2-3krát dělat video, jenže oni tam vlezli, takže teď už mě to štve. Takže už to asi, tohle asi dám na YouTube, i když tady tyhle mě furt otravujou přitom. No, to kde jsou všichni. To je sám, jo? No, tady je padl. Tady sám jde. No, jasně. Kluci, můžete prosím jít pryč. Hej, ale kluci, fakt, jak musím vážit. Já. No, tak tady to asi nedáme. Bez damage. Takže kluci jdou provokovat, takže Lukáše a Marka jsme se teď zbavili na chvilku. Což je velmi dobré. Takže to někdy odstraní. Můžeš prosím přestat tam líst. Ty jsi to už viděl, prosím. Ty jsi už viděl tuhle mapu. Takže se zase vrátili trochu brzo. Zase vezmu tady tu. Zkusím s mečem. Ne, s mečem, s nožem. Tady někdo? No, vypadá to, že budu už pozdě. To si mě zamůže. Jo.
No tady vlastně je ta šipka, že vám ukazuje, kdy máme jít. Ale pse, toho mi nefl, toho si chci zabít sám. Ne, tak tohohle si zabity, toho si je zabity. Se tady za mnou, ten boss. Tamhle se už řídí boss. A teď jsme v podstatě dostali tady tu zbraň, kterou už máme. Přestaň, Lukinos. No. Hej, ale jako... Hospital City Car. Půjdeme do nemocnice. Bumpady. Už nemusíš dělat reklamy. Načti se granáta. No to je jedno. Teď můžu dělat do svého psa. Psa nemůžu zabít, za první to není pes. Ale je to dog. Něco hází. Střílí. Luky, no fakt přestaň. Jo. Jsi otravný. Do půl. Můžete toho nechat všichni. Ne. Děkuji. Oh. Wolfgang Amadeus Mozart. Same nemoď ho. Jsi ty normální, Samueli. To přestaň mě být. Já jsem tě nebyl. Ne, vpraštil jsi mě po hlavě samé. Ne, to Marek, já fakt Ne. To nebyl Marek. Počkej. Jo. Kluci se zase perou, jako vždycky. Samé. Čau! Nemoď ho. To jsi byl ty, Martu, To byl teď. sám. Ne, přestaň mě Teď mlátit. jsem ho viděl. Ne, to jsi byl ty. Teď jsem ho viděl. Ne, to jsi byl ty. Jak to víš? No, protože jsem to viděla, no už mám na záznamu, kámo. Samé. Můžeš toho nechat, Teď to byl sám. Ne, to jsi byl ty. Jak se to Takovýhle vůbec- perdy děláš jenom ty. To byl on tě bouch takhle. Určitě, No. jasně. To jsi byl teď ty sama. Tak, asi to tady ukončíme. Teď a asi bych ještě dneska mohl... Můžeš toho nechat, Marku. To jsem nebyl já, to byl Byl sám. jsi to, viděl jsem to. Takže to asi dneska ukončíme, nech toho Samueli. Dneska to ukončíme. A uděláme další díl, kde to nějak dojedeme aspoň na ten most a potom natočím ještě multiplayer. Marku.